Čau lidi, ještě předtím, než si pustíte nový podcast, dnešní podcast s Erikem, tak bych vás chtěla pozvat k tomu, abyste si udělali pár takových jednoduchých cvičení, které jsou zaměřené na náš hrudník, na otevření našeho hrudníku. Zvláště pro ty, co pracují za počítačem, co celý den sedí, převážně třeba jako my, tak většinou máme tendenci ten náš hrudník dávat takhle do klubíčka, schoulit se a tahat ty ramena dopředu. Naším úkolem je to, aby jsme ramena tahali dolů a lopatky k sobě, aby jsme měli vzpřímený postoj těla, ale i vzpřímený sed, aby jsme se nehrbili a netahali ty lopatky a ramena dopředu. Prvním cvikem, který můžete udělat si klidně i v práci, doma, kdekoliv, potřebujete se jenom o něco opřít, stačí k tomu nějaká tyčka nebo panty dveří, můžete vyzkoušet. Otevřete, zvednete ruku, opřete si ji o tyčku nebo o pant, čím se vám otevře hrudník a ramenem mírně tlačíte dopředu a tím se vám hrudník krásně otevře. Můžete tělem jít dopředu, čímž ucítíte tlak. To samé uděláte na druhou ruku. Opřete a otvíráte. Vždycky během toho sezení, když sedíte za tím počítačem, tak se snažte vždycky tahat ty lopatky k sobě a ramena táhnout dolů. Kdyby vám nešly ramena takhle. Dozadu a dolů. To je první cvik. Druhý cvik, který taky můžete dělat i klidně při práci nebo doma. Potřebujete tam nějakou zátěž. Třeba odporové gumy, posilovací gumy, a to jsou fajn, kterou já teďka nemám. Ale ukážu vám to názorně bez toho, že se předkloníte. Hlava by měla být prodloužení páteře. A budete přitahovat zátěž směrem k sobě, směrem k tělu. No, to je druhý cvik. A ještě si ukážeme cvik na uvolnění kyčlí. Další cvik, který není zaměřen na hrudník, ale který je zaměřený na protažení kyčelního kloubu, je ten, který zvládnete v sedě, za počítačem, za stolem, když pracujete. A spočívá v tom, že si opřete jednu nohu o druhou, můžete si druhou rukou zatlačit na koleno a když máte před sebou stůl, tak se ještě opřít o stůl dopředu a pracovat. Takhle protahujete kyčelní kloub, jíždě, to samé na druhou nohu děláte, opřete, zatlačíte, mám pravou nohu vždycky víc takovou táji, takovou stáhlou než tu levou, takže zase můžete se opřít rukou, zapřít nebo jít trupem dopředu, můžete pracovat. A je to. Takže to byly tři jednoduché cviky, tři, čtyři, které můžete zvládnout od svého stolu, od počítače, ale pořád můžete protahovat své tělo. A ještě teda, ještě jeden, než ho zapomenu, můžete ve stoje, v seděčky, jak chcete, a jenom rychlé protažení před loktí. Je tady bolest, že to táhne. Nahoru. Sama na druhou. To jsou jednoduché cviky, které zvládnete během pracovní doby. Zaberou pár minutek a dobijou vás energii. Tak se mějte krásně a pusťte si ten podcast s Erikem dneska. Čau!